Ahoj, tři hlavní body z dubnového zastupitelstva města Brna. Za prvé, privatizace. Vedení města nedodržuje svoji koaliční smlouvu a chystá stále další a další bytové domy k privatizaci. Za druhé, stadion. Chtěli jsme diskutovat o budoucnosti stadionu za Lužánkami a do té doby zde dát šanci aspoň sportování mládeže, ale koalice jakoukoliv diskuzi odmítla. Za třetí, divadla. Budova, ve které sídlí divadlo Bolka Polívky a také kino Skala, má problém se statikou a bude potřeba ji rekonstruovat. Vedení města po dobu rekonstrukce navrhlo přesunutí divadla Bolka Polívky do Reduty, což by však omezilo její provoz. Za nás je to naprosto nepřijatelné. Chceme, aby se našlo takové řešení, které by neomezilo provoz ani jednoho z těchto divadel. Zajímá vás, co se v Brně děje? Sledujte náš profil, ani z důležitého vám neunikne.